Dobrý den, chtěl bych vás opět pozvat na promítání filmových vzpomínek do Lidské knihovny. Že jste tenhle ten film už viděli, když měl Lidský sokol 150 let? Viděli, ale jenom malou část. Myslím, že takhle se vám bude líbit víc. Díky vyspělejší technice už totiž nebliká obraz a hlavně jede správnou rychlostí. Takže místo 28 minut měří 43 minut. Dají se poznat účastníci a stihnete přečíst i ty mezititulky. Ale co je hlavní, podařilo se nám vypátrat jako vždycky spoustu zajímavostí. Třeba to, že vedle kuriozního prodeje raných brambor jsme přece v Polabí, se na sletu objevila i kladívka. Proč? No protože se stavila sokolovna, ale to až na tom promítání. Neuvěřitelné je, že na sled do Lise přijelo opravdu na 20 000 sokolů a sokolek z celé barákové župy. To už se víckrát nepovede. Zkrátka neváhejte a přijďte se na tenhle film podívat. A ne na tenhle, co ještě uvidíte? No třeba to, že pár let po sletu po Lyském zámeckém parku jezdil dětský vláček a v místě sletové tribuny se konala estráda. Více dozvíte v úterý 21. ledna v Městské knihovně v Lysé, tak hlavně přičte, stojí to za to.